Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tohle video se vlastně týká room tour, neboli můj pokoj. Já jako asi jenom, že je takový tak trochu starší, že to není takový ten úplně moderní, že jsme jako ale mně se strašně líbí, jako, že líbí se mi třeba i jiných, třeba se strašně líbí ten The Teen Girls Looks, nebo jak se, pardon, já úplně nevím, jak se to čte. Jako mně se líbí, jak se nejskutky nahoru, ale jako mně se i tak jako můj pokoj líbí, jakože tak jako v pohodě. Jenom je teda trošičku takovej starší, no. Já tady teďka mám podzimní výzdobu, pak vám budu dělat videa ještě na zimní, jarní, letní výzdobu, což je jenom jakoby pár věcí. To já vám pak jakoby řeknu. A já už se asi nebudu dál zdržovat. Jdeme na to. Tak, tohle jsou moje dveře. Já takhle možná vidíte trochu, že tam mám zelenou stěnu, ale to nevím. Tady mám takhle dva listy, protože je podzim, takže to tak jako by tam. No, tady mám takovou vysečku dětský pokoj, vstup na vlastní nebezpečí. Jo, to mi koupila babička v knihkupectví. Tady mám takhle měsíc a hvězdičky, to jsme dělali s mámkou, vždycky mámka takhle udělala obrys, já jsem to vybarvila, když jsem byla malá. A strašně mě to bavilo, ale už to hrozně vlastně nedělám. Tady mám takhle nápis Barborka, to mi tam dali rodiče, když jsem byla malá. Mně se to teda furt strašně líbí, ale jakoby, no, to jsou vlastně takovýhle jakoby postavičky, takový jakoby panduláci. A mají tam tak boží prostě. No, tady mám styku a to jsou celý moje dveře. A teď ještě se teda přesunu nahoru. Tady mám takhle dvě karabiny, na který si dá pověsit toho houpačka, kterou jsme měli, ale už vlastně nemám, já jsem se na něj houpala, když jsem byla malá. Tady mám takhle náušnici, takovou fialovou, tady mám takovou modrou. No, prostě tak. Já si teda asi přesunem se. Ok, já jenom zahlasím. Tak. Jelikož jsou teda 4 hodiny, tak už jsem musela zatáhnout to, abych, ale to mám rozsvícený světlo. Tak. To jsou teda moje dveře z pokojíku, jak vidíte, už je tam hrozná tma. No, tady mám takhle žubánek. A zatím je takový kostým, takový jako, co nemáme kam dát. Tady mám takhle kabelky, co nejčastěji nosím, tady tu střapatou, takovou červenou, ježiš, jak jmenuje se to, jaká je, to nemůžu teďka tam. Gabara, no, vzpomenu, jsem taky tady tuhle, pak tady takovou velkou sportovní. Tak, to je můj vidíneč. Tak, tady je můj němej sluha. Jo, tohle on je kovovej. Mám tady vlastně pyžámko a tady mám takový kalhoty pod tím. Ono tady nad tím byly obrázky, takový, nebo ne obrázky, tam vlastně ten věšák. No, ale myslím, že jsem dala, že tady asi budu mít, no nevím, možná prostě takhle vysoký, jakože zrcadlo, že zatím ten němej sluha bude. Ne, se musím podívat. Tady mám, nevím, jestli to vidíte, ale to nevidí. Takhle kytaru a takhle ten. A tady je moje skříň. Jo, takhle. Jo, takhle. K tomu budu dělat video, tady jakože takhle mám věci. To určitě to, pak tady mám jakože pak tady mám takhle dvě krabice. Tady mám kabelky, když jsem byla malá, co jsem používala. A teďka už jsou takový jako blbý je nosit. Tady mám takový igelit z čistírny. Tady mám kabelky, co nesmím jakoby tady. Tady mám takový pytlík, jsem dělala na tábře. Tady mám takový polystyrenový typ, protože my teďka budeme mít dělat asi projekt, nebo ne projekt, no protože musíme udělat hra, tak to má nějakou legendu. Takže jsem si říkala, že to nabarvím a bude to dobrý. Tady
Tady je moje postel. Teď je tady na ní tady tohleto, čím já si hraju s kočkou. No. Já takhle mám teďka teda růžový povleček. No, tady mám ofečku. A tady mám takhle, s tím si hraje Dorota kus alobalu. No, a teďka tady dole mám takhle 2 šuplíky. V tomhle šuplíku je takhle věci pro babyborn, nebo věci, no, takové prostě kufr. Tady mám čarodějnický klobouk, tam mám takhle hru. Asi to nevidíte, ale to nevadí. Tady je matrioška a tady bublifuk. A v takový jakoby krabici, já jsem si pak říkala, že bych, kdyby to otevřela, si vezmu tak jakoby na něco na líčení, ale tady mám takhle bužírky, fotky, tam je sestřenice. A tady mám oga, nebo uga, nebo nevím vůbec, jak se to jmenuje, tady mám teda prázdný místo. Že tam budu dávat nějaké věci, ještě nevím vůbec, co tam pak nám nějak tu kytaru nevidíte. A tady mám takhle jenom peřinky. Takže tak. Tady mám takhle takovou kdyby výstavku nebo nástěnku. Tady mám šaty Marilyn Monroe, teď mi vlastně před chvilkou zapadlo za to takový obrázek, ještě takovou brožuru. Já se strašně omlouvám, mě se před asi 4 hodinou právě ten foťák vypl. Zase jsme skončili, že mě to spadlo dolů. Pokud ne, tak na to právě říkám, že ta brožura mi z toho spadla dolů. Jakože podzim, že jo, už jsem vám to říkala, tak tady mám takhle listy. Jo, takhle, tady mám špice, jakož jsou baletka. Takhle, jo. Jo, tady jedna, tady druhá. Tahle mám teda takhle rozpěstění. Tady je takový hedvábný šáteček, to dělala kamarádka mojí maminka tady jinak, počkala, mě se víc nevím tady dále. Tady mám takhle různý, tady mám sponky, kolíček a tady mám teda, moje teta dělá nechty, tak mám ukázku, tady mám ten z minulého roku kalendář. Akorát mě se strašně líbí tady ty obrázky kočiček, takže jsem se ho ještě nechala. Tady mám dopis budoucího obyvatele. Tady mám svůj bágu do školy. Už starší, tady má Číča. No. Asi jistý to moc nebaví, no. Tady mám takhle, tady mám takhle podzim napsaný. Mám fotku, když jsem byla strejdově na světě, tam trošičku, jo. Jsem zase na to šlapa, už jsem vám určitě ukazovala na té posily. Právě jsem to spravovala, teď jsem na to zase šlapa, je to zase strčím sem. Jo, tady mám takhle list, tady čičí to, no moc nevidět. Tady mám takhle korále, tady mám jiný listy, zase zaramovaný listy, sorry Dorota. Ale jsme teda Dorota. To je vždycky výsledky. Tady mám takhle svícínek. Já v kroužku. Tady mám takovou tkaničku červenou, jsem dostala k narozeninám, a něco o mým jméně. Teď zase mám tady zaramovaný list, tady mám opici a tam někde dole v díře, jako kočička. To jsem taky ukazovala, že tím letím Dorotu, nebo si s ní hraju. Ale ne, když tam by mě budeš teďka zavázat pozbrát na postel. No tak, pozor, ty blbe. Malem hodila držku. No, tady mám takhle obrázek pod tím. To je teda krabice na boty, ve které ona leží. No, tady mám takhle tygříka z medvídka půl. Jo. to sbírá moje sestřenice, jak to právě chci dát. No, tady mám můj portrét vlastně 2012 na vánočních trhách. Tady mám, to mě malovala kamarádka ve výtvarce. Mám ještě jeden, právě tady ty listy. No, tady mám orchy, které tu mám zadělaný, tady mám něco jako odpadně, tady mám takový cedočku schovaný. No, teď ještě tady mám další oblečení, to mám takhle 2 ty. A tady mám takhle věci na balet, nějaký ty, a tady mám takhle pyžámko. Tady mám takhle to. Šuplíček. Tady mám věci, jakože nabalo nějak tomu knoflíček a tohle, tady mám takový plníček starý.
Tady mám olejčky na nechty, tady mám vzorky voněvek. Já vám to tady všechno nebudu vytahovat, protože bychom tady byli ještě fakt hrozitánsky dlouho. Což si myslím, že by nebylo úplně moc dobrý. Tady mám laky na nechty svoje. Taky určitě budu dělat video na ty olejčky a na to, nebo možná i na tenhle šuplík a ten dole, určitě na tady tu paličku, to ještě budu ukazovat. Tady mám gumičky, tady mám sponečky, tady mám skřípec, velkou gumičku, čelenky. Tady mám svoje brýle. Tady mám takhle, nevím, jestli to... Možná, že vidíte aspoň tu jednu, to jsou špuntíky do naušnic. Já to tady ukážu na stole, který vám pak budu ukázat. Tady mám Marilyn Monroe, takový ten odznáček, že se to dává na obličení. Tady mám takhle, nevím vám to ukázat. No, možná, že to vidíte, jenom prostě jako by leopardí. Tady mám ten medailonek, že se tady dá otevřít, ale mě to nejde. Teďka, tady mám příběžky takový. Tady mám takhle, byl Éra, když mi bylo, nevím, 8 asi, jo, Barbora. To tady mám v Brně, byla, ježiš, mám blízko, už ani neumím to. Takhle, no, Faraon, prostě, já nevím, to moc nejde vidět, že už je to rozmazaný, protože sice nějak půl paté, ale dívejte, jo. Vám ukážu svůj krásný výhled, jak je venku hrozně to, jelikož je podzim, jo, vidíte můj hrozný výhled, takhle. No, asi už ani nevidíte, už tam vidíte jenom můj odraz. Mám teda tak, to vám budu ukazovat za chviličku, takže k tomu taky určitě dojdem. To, vrátím tohle, to je teda mušle z Českého ráje, co jsme byli. Tady další šuplíček. Tady mám takhle, v tomhle to mám ještě jednu kabelku. A tady mám blbosti, jako takový ty, jak bývá. Počkat, já tady nastavím tu. No, že to nejde. Tak, konečně. No, lampa. Ještě kdyby to šlo. No. Tady mám prostě takový ty, jak bývá v těch, na prstínky, tak takový blbosti. Tady mám prstínky na hrdelníky, tady mám brýle rozbitý a 3D brýle tady mám. Vypadá to jako ořezávátko, jakože je to ořezávátko, ale tam mám věci na výstavku, jak mám tady to, protože to budu měnit na zimní, letní a jarní. Určitě vám budu dělat video, už jste to viděli. Tady mám věci jakože na zimní výstavku, tady mám na letní, tady mám vlastně své 3 peněženky, cestovní za ní mám na jarní, v takové menší krabici, takže toho je málo. Tady mám takhle, to asi nevidíte, ale to nevidí. Takhle já vám to ukážu jeden takový kolíček, jakože hvězdičkovej. Tak je to teda tak. Tak v tomhle šuplíku. Tady o tomhle budu určitě dělat video. No. Tady mám takové naušnice, to budu určitě dělat, protože naušnic mám strašně moc. Jak tady těch, tak jak byly... Aha, ježiš, mám se s ním do nebe, protože já jsem ještě, no to je jedno. Takhle si to. Tady mám takový z keramiky, tady mám flashku MP3. To jsem si navlíkala, aby to takhle měla, jakože to, tady mám ještě jedno. Tady mám nějaký takový, to mi dá kamarádka, tady mám takhle se točí, že ono je to tady jakože vypoulení. Tady mám jakože takovýho toho teda modrýho porcelánu prasátko, tady mám vojáčka, takový papír. A tady mám náramek, tady mám takovou krabicu, to si dávám za, když se líčím, protože já nemám tolik. No tady mám takhle zrcátko, no vidíte takhle, co tak vypadá můj foťák. Aha, vlastně, to. No, prostě jedno. Teď tady mám věci na líčení v téhle horní, protože se samozřejmě líčím každý den. Tady mám věci na dělání náušnic a tady mám, to je pepelní korálku, tady jsou zrovna dřevěný a takový. Tady mám CDGčka, jakož dělám geocaching, si určitě vygooglete, pokud to neznáte. Tady mám svůj starý mobil,
protože jsem svůj dotykač ztratila, tak jsem pak měla tady tenhle. No, takový 2 krabičky, ve kterých mám takový hadříky nějaký. Tady mám památníček. Jo. Tady mám takový papíry, tady mám razítka různý. Fuj, vidíte, jak je to zamražený, už to vůbec nepoužívám. Tady mám bordel, tady mám různý papíry. Tak jo, já mám vlastně tady i tam. Tak to mám, no, ještě takový květinky. A tady mám výtvarný blbosti, ve kterých už teda takový bordel není. No, tady ta krabice. To je, k tomu se zapojí elektrická kytara a pak toto, tady je trsátko. Ještě kdyby to tam, no. To má tady tatínek můj, jo. Jo, tady moje kočka blbá, blboňu. No, tady mám takhle topení, který mám takhle ručníky. Teď tady mám tady tohle. Jo. Tady mám lampu, na které mám takhle, na to si teď taky dělám výstavku. Jo, tady mám tady ty. Jo, tady ještě semka patří tohleto, což mi z toho upadlo. To začím dám takhle na to, tady se to vypínám. No, tady mám takhle skleněnou kočičku. Jo. Jsem dostala, tady mám orchidej, fialku, tady mám svícínek, tady mám, jo, takový zelený, prostě vevnitř je normální, třeba tak není, zrovna, tady mám tak platím, aby se mi do toho nepropálilo. Aha, já jsem to tož včera vyhořela, teda jakože tu svíčku, co tam byla, jsem vyhořela, takže, no, tady mám kalendář, tady mám penízky, tady mám takový tam, to určitě znáte, tak víte. Mně se to tady nějak zamotalo blbě. Takže to mám takhle. Tady mám kaktus. No, možná, že to není kaktus. Nevadí. Tady mám fialku, tady mám takový ten na to okno, jak se to tam zatentává. To je můj výtvor, tam byla měla být jakože nějaká zvláštní ryba. Jak jsem dělala takovouhle. On jakože stojí možná i takhle, ale tím stejně takhle. Tady mám takhle želavičku. Teď ještě tady jenom, tady takhle, no asi to nevím, no to je jedno. Tady pod stolem mám takový hezký koš na papír, jsem se nebyla vynášet. A takhle šuplíky, to vám pak ukážu, tady mám 4 tak. Ještě jsme tam samozřejmě nebyli. Tady mám svůj čajíček, jo, čajíček, jablko, jsem to stopla, ale nevadí. No, už to ani nemůžu držet, no. Tady mám kapesníčky, gumičky, co budu dávat do skřínky, tady mám tako, to mi dala kamarádka, taková odrazka. Tady mám držák na mobil, tady je můj mobil, nedotykáč. Ten dostane se k Vánocům. Tady mám razítko, jakože ražený. Tady mám kolíčky, tady mám různé blbosti, jako ořezávátko, tuhy do pentéleky, gumu, pak tady mám lavová, no, bonbon a tak. Tady mám to taky z geocachingu, to je jakože odznak tady za 100 kešek, za chvilku už budu mít tak 250, pak tady mám takhle šutr. Tady mám další CVGčko, tady mám pastelky, tady mám takhle asi myslím, že jsou to květináče všecko, až na tohle, to je od svíčky z Ikea. Akorát my to pak používáme na jídlo a já jsem si takhle dala na pastelky, protože tady ty pastelky jsou úplně pidinky. Aby by tady do toho nezapal. Tady mám takhle lepící pásku a tady mám kancelářský sponky, nebo no, jo, takový ty prostě takový ty, jak se to nasune na ten papír. Tady mám lepíky, tady jsem si namalovala na lepíky, tady mám babičky takovýhle květináč, jsem si tam nějaký sklady, tak to mám. Takový tohle, myslím guma, taková dvakrát, tady mám různý nůžky zdobící, takhle to je z Ikea, travítka, štětce a tak. Tady mám pera, propisky, jo, i tohle jsem chtěla. Tušky, tady mám tady. Jasně, tady mám. Tady mám nelepíky, tady mám zase lepík velký, tady mám zatím ještě jedný trhací.
Tady mám fixy a ty, ježiš, jak se to jmenuje. No prostě tady ty gelovky. Ještě další fixy, ale to se nepoužívám moc. Tady mám svícínek, to krásně voní, co jsem dostala k narozeninám. Tady to mám, takový to, co se to zmáčkne a to něco říká, jaký to I love you. Ale už se mi to vybilo, nebo možná ne, ukaž. No, asi jo. Tady mám pod tím vlastně hakisák, tady mám takhle. To tady mám tady vůbec nevím, co mám, ale nevadí. Tady mám takhle výstavku, nebo prostě takhle, že mám napsaný Byronka, tady mám L, tady mám notu M, S, Ečko, Tčko, Cčko, nebo možná, že je to Fko, nevím. No to nevadí. Jo, takhle. Pak tady mám back to school, autobus, a tady mám jméno třída, nějakou nálepku. Tady mám to bylo, jestli znáte Essence štětce, tak s takovým tím na tvářenku to bylo. Tady mám jakože podzim, jak mám ty věci na tu výstavku, tak to jsem tam měla. Tady mám rozvrh do školy, vidíte, hrozný rozvrh. Tady mám, to jsem dostala kamarádky, tady mám jakože takové věci, jakože, to jsem psala, když jsem se nudila, jo, třeba I love music, nevím, jestli to zaostří, I love dance. No, prostě takhle, I love funky náušnice, to jsem zrovna nevěděla, třeba jak se jmenuje, jak se řekne náušnice. Tady mám don't worry, be crazy, what the fuck, mám to ještě razítko, what the fuck. Jabko namalovaný, tady to je zrovna špinavý, jsem to polila totiž a pak už to nešlo umýt. Tady mám takhle růži, ono to pokračuje až sem, ale už mi to, tady mám šaty, jo, tady mám Fko, vidíte, už jsem ho našla. Tady mám Little Mix, One Direction, já jsem Directioner. Jo, Directionka prostě, no prostě chápete, co myslím. Tady mají radio, tady mají vlastně noťaz, takhle mám na tom nárku, tady mám obal od chodíku, to je starší, ale mě to nějak zvlášť nevadí. Jo, tam si to už jsem ukazovala svůj kouš, tady mám to a tam mám pak dole drát k tomu k lampě. Tady mám takhle, ono je to na kolečkách, takže já to jen takhle na chvilku to položím, takhle tak to vysunu. Mám starý pouzdro, co jsem měla, to úplně prázdně vidíte. Tady mám, se takhle řeže papír, tady mám různé věci do školy. Zase zasunu, pokud to zvládnu, tak. No, tady mám věci jakože na pondělí, protože teďka je neděle, takže na pondělí už mám nachystaný. Tady mám úterý, středa, čtvrtek, vidíte, tam nic nemám, pátek a tady mám pak jakoby věci, nějaký úplně bordel. No, tady mám nabíječku na baterky, zrovna můžu vypojit, čím jsem teďka to nabíjela, ty baterky, jak mi to selhalo. Tak jenom dám, tak. Jo, ještě jsem mám ještě moje odemykací pinetky, jsem vám neukazovala a tady mám prostě hodiny. Já vím, že jsem to teďka tak, no, prostě tady mám kočičku. Prostě tady tohle, to se pak celý bude zase na zimu měnit. Já jsem vím, že jsem to naopak. Tady, asi to nevidíte, ale tady je vlastně 7 zásobek. Je tam vlastně nabíječku na noťaz, na mobil, pak tam mám zapojený rádio, mám tam zapojenou lampu, mám tam vlastně zapojený klavír, takže jsme to vlastně všecko, tak jako to, že tady mám volný možná, že už jenom jednu. Tady mám pedál ke klavíru, tady klavír, tady mám noty, jo. Jo. No prostě takový různý to, tady se to tak jakože tentí. Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat. Tady tohle je to úplně nejbožější věc na světě, takže to tentí s tím. Tady ještě vzadu mám takové vyšáky. My teď máme skřínky, až teďka já jsem teď přešla do školu. A máme tam normálně ve skřínce, tady jsem měla pověšený tělák a pak různě ještě blbosti. Tady mám poličky. No.
Teď tady mám různý hadry na na Lalibuty. Tady mám věci k klavíru, jakože návod. Tady mám pletací jehlice a vlnu. Tady mám taky ještě jedny. Tady mám barvy pro krásu. Je vlastně na barevné typologii, protože jsem na ní byla. Zjistila jsem teda, že jsem podzim, zjistila jsem tady moc nadšená nebyla, protože moc na podzimní odstíny nejsou. Tady mám pak ještě různý bordel papírový. A to. Tady mám obal od noťasu, různý sluchátka a tak. Tady mám věci, jakože různý nabíječky, co jsem měla k minulým mobilům a tak. Sluchátka a takový. Tady mám jakoby různý, jakože něco jako děrovačky, sešívačky a tak. Jo, pak ještě takový, no pak tady mám to razítko, what the fuck. To do TT, pak tady mám koníka, takový to, jak se to vytáhnete. Pak tady tuhle, takovou tu děrovačku hezkou. Pak mám tady tuhle, no a prostě různě ještě blbosti. Mám balet, věci svoje jakože nový špici, piškoty, antiperspirant, co tam mám, no prostě tak. Tady mám své přáníčko, co jsem dostala. Tady mám špičkovky, starý taky. Tady mám fotku, jakože když jsem byla v první třídě. Tady, ježiš, tady mám různý CDčka, tady mám zrovna kazety. Jo, různý, prostě tady mám takovou krabici od nevím čeho, to má asi mámka z práce, od nějaký stříkačky, mámka je mi sestra. Tady mám fotku svoji, když jsme byli v Českém ráji, recept na recepty prostě. Tady mám ten deníček, tady pak mám Ikeovou na 2014, tady mám Otoshop, taky už hrozně starý, myslím na minulý Vánoce, možná. Tady mám fashiony, že jakož já si kupuju časopis fashion, stojí to 65 korun, je to na každý měsíc, pak tady mám různý active beauty a takový, tady mám zase věci na nástěnku, tady mám rámeček, tady mám věci na 2 drbny a prázdný sešity, tady mám 3 mýtujáky, protože jsme se s Maničkou domluvili, že si je budeme dávat. Už musím zrychlit, protože můj foťák už nevydrží až tak dlouho, jakože to. No, tady mám knížky, jo, tady je takový ty velký, tady mám italštinu, protože se učím sama italsky, tady mám anglicko-český slovník, sorry, kočka. Tady mám hry, jo, tady mám krasohledy 2, co jsme koupili, tady mám hrníček, co jsme dělali v kroužku, tady mám zase nějaký hry, tady mám hru, už tam budeme, tady mám krasohled, co jsme dělali na táboře, co jsem dělala sama, tady mám kasičku, kterou nepoužívám, tady mám 2 prázdné voňavky, tady mám to, tady mám ježiš, jak se to jmenuje, přáníčka, tady mám stupenku na Marilyn Monroe, tady mám takové ještě to, co si... Pak tady mám pldyšák, já už vím, že to teďka říkám strašně rychle, já už mám jenom nějakých 40 sekund na to, abych vám to všechno dořekla. Tady mám takhle, nahoře mám úplně skicáky a tady mám takhle knížky starý a takové věci, co už nepoužívám, teďka nemám telefonní nechci, takže to není už tak tam. Já vím, že teďka jsem teda musela už nakonec strašně rychle, možná, že jsme to teďka vyvně v půlce mluvení, snad ne. 23 sekund, no. Snad se vám video moc líbilo, já teda doufám, že nebylo blbý světlo, že tady budu muset točit znova. A asi jsem vám ukázala všecko. No, takhle. Pokojíček. Kočka. Už teda budu končit. Pa.